To je dobrá otázka. Já nevím, mě to třeba, tady to mě napadá třeba na festivalech, protože tam ženu potkáte jako jednou opravdu za hodně dlouhou dobu. A je tam strašně moc, teda strašně moc jako kapel, obsazení, většinou mužské. A člověk se tam až trošku bojí a je to takový jako, myslím si, že by, já nevím, proč to tak je. Prostě ty ženy asi všeobecně spíš vyhledávají nějaké komornější prostory nebo nějakou jako uzavřenost, kde mají třeba větší možnost být jako blíž těm lidem, že neumějí takovou tu show jako mužskou, jako tu odvahu, já nevím, prostě, ale vlastně je to vlastně úplně jedno, já jsem hrozně ráda za to, co dělám, a to jestli tomu někdo bude říkat ženský pop nebo jakýkoliv jiný, to já nevím, asi mě je to jedno. Přijde mi to velmi zbytečné, ale jako je to na každém, kdo si to jak zaškatulkuje, kam si to zasadí. Ale jako nějak mě to jako neuráží, nebo bych jako, já si z toho nic vlastně neberu. Pro mě to jsou prostě písně, které já mám ráda, které jsme jak složili, jsou naše, my je vysíláme, ten, kdo je přijme, tak je přijme, ten, kdo ne, tak ne. A jestli to bude někde zařazené, to těžko říct.